seen some astonishing Grand Prix here over the years, haven't we? The drama of 2015 is a recent example. Jenson Button's first win on a wet track in 2006, or in 1997, Damon Hill's heartbreak in the Arrows after a late gearbox failure cost him what would have been the team's only ever victory. What a wonderful place this is to come racing today. Located 12 miles northeast of the Hungarian capital Budapest, the 14 corners of the Hungaro Ring are steeped in history and prestige. Overtaking has always been difficult on this technical 2.7-mile circuit, but the last few years in particular have turned up some exceptional races. Let's hope we're in for another one here today. Also here, of course, is Anthony Davidson. Let's talk about Mercedes. They've had one retirement in the last five races. What do you think that says about the reliability of their car? I think they can be fairly pleased with that record so far. The first thing any good car needs is a solid, reliable base with which to build on, and they seem to have that this season. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Daniel Ricciardo starts from pole position today, and starting alongside in P2 is Sebastian Vettel. Looking down the rest of the grid, we have a Ferrari, Verstappen, Fernando Alonso, and Hülkenberg, Hamilton, Ocon, Perez, and Charles Leclerc, Van Dorn, Sainz, Romain Grosjean, and Magnussen, Bottas, Gasly, Marcus Ericsson, and Lance Stroll, Hartley, and Sergei Sorokin rounds off the grid. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track. Zdravím vás, já jsem FDC61 a dneska vás vítám u 12. závodu 6. sezony McLaren, takže F1 2018. Nacházíme se jen 12 km od Budapeště, hlavního města Maďarska, a zde se nachází Hungaroring, kde se mi v minulosti nedařilo. Sice odtud mám pár bodů, no ale ať už pojďme startovat. Na svůj bortu si spaliva. A zase mi zaný odpich. Teď se šel do reflexí vývoj. Ubrání plíží se, on nikolky mrkal nepoved. No se, ale tady na brzdy to vracím. Hülkenbergovi. Ergot! Ty vole, on mě tady... Někdo zase otravuje s těma. Tak ještě si to tady takhle nějak nastavím. Hodně mě vyrušil. Tak. Tak, po startu jsem spadl na 4. místo. Dostal se před mě Max Verstappen. Každopádně teďka si drží první místo. Do prdele. Tak to ne. No, tak. Tentokrát se zkusím na drzovku. Na poslední ty páté zatáčce. Jasně, teď se soustředím na zbytek závodu. Jinak teď se koukněte, jedu úplně s brusu novou sadou, kterou jsem si odemykal po penalizacích.
Azerbajdžánu a z Monaka. A Ocon pomaluje. Teď se zmrvil tu čtvrtou zatáčku. No tak jezdím se zbrusu novou závodní převodovkou. Ale je vidět, že... Ne, ještě ne, že fé. Oni mi už ujeli stejně. Dvojice Ricardo Vettel mi ujela. No pak já se už musím bránit Maxi Verstappenovi. A žlutá. A virtuální safety car. Dobře asi oko, protože vidím na minimapce pomalou růžovou tečku. Tak ukažte. Našetřím si něco. Pro mě asi došel ke kontaktu a já jedu v tomhle kole. Tak ne! Tak jsem si myslel, že nejedu do boxu. Tak a Verstappen odešel za ní křídlo. Jasně. Jedu do boxu na konci tohle kola. A teďka nic nedělám. Tak jo. Tak už vyjíždím z boxů. Ale Ocon tam pořád brzdí. Mám pocit, že to byl spíš Perez, který zapříčinil chvilkový výjezd virtuálního safety caru. Ale navrzi se ještě vrátím před Sirotkina a Pereze, který to chce využít. Tady se mu to stalo, tady se asi roztočil. V trudném souboji s nějakým ze soupeřů. Ale tady mě budou brzy hlavně Ocon. Tak takhle na brzy se dostávám před Brna Hartleho a kontakt mezi ním a Perezem. Ty vole, tady jsme v té pasáži, kde se naprosto blbě předjíždí.
boxech Ricciardo. A dostávám se rázem i před Gaslyho. Ty... Tak Ocon jede do boxu, Bottas jede do boxu. Skutečně ten souboj v této skupince hodně zdržel. A využil to Nico Hülkenberg, který je... se málem dostal přede země. Ale kde pak? A žlutá. A to je zas McLarenu. Měl by to být Fernando Alonso. Pro technické problémy. Ano. Zase technika. A vy si teď říkáte, proč jsem se nepodíval, jak Perez zapříčinil virtuální safety car. Já se totiž zase bojím toho šíleného zhovadilého bugu, který automaticky diskvalifikuje jezdce, i když přitom nic neprovedli. Tak v boxech Vettel, Verstappen. A hned tam také Lewis Hamilton, Carlos Sainz, pak druhý jezdec Haasu, Stoffel van Dorn. Ricardo v boxech už byl. A Ricardo se vrací na první místo. Tak a... ty souboje kvůli pomalém Okonovi mě stály. Zatím stojí první místo. Teda... ale jste teď mohli vidět stojícího Fernanda Alonza. Už jsme zase v zeleném. A myslím, že hlavním viníkem toho, proč jsem spadl až na čtvrté místo s velkou ztrátou za Maxe Verstappenem, je asi špuntující Esteban Ocon. A s palivem jsem poradil Jeffa velmi dobře. Dá na dobře ten management. Jsem hodně v těch zelených hodnotách. Jsme zatím v poklidné fázi závodu, ale tato výsledek mě bude stát celou rivalitu mezi mnou a Vettelem. Protože jsem mě Vettel hodně srovnal.
Ty vole, Jeffe, ne, že nebudu tak moc tlačit. Jestli někdo nevypadne pro technické problémy z první trojky, tak bohužel budu bez pódia. A Vettel mě zase porazí v rivalitě mezi mnou a Sebastianem. To vidím i sám na minimapce. A hodně mi ujíždí. Jí celá bedna, celý stupně vítězů mi ujíždějí. No a pak se teď musím bránit útoku ze strany Nika Hülkenberga. Desetina ztráty mezi na třetího Verstappena. Ale zatím jedu na čtvrtém místě, což je asi moje maximum na této trati. A ty vole. Tak Hülkenberg už jen má skopené zadní křídlo, ale zatím se ještě přes mě nedostává. A jejda no. Tak a Hülkenberg opět má skopené zadní křídlo. A tady takhle se zase vracím před. Německého závodníka Krajana, mého týmového kolegy.
Stále bych měl mít dobrý grip. Kdyby celých 9 deseti sekundy. Tolik ztrácí na třetího Maxe Verstappena. Hele, Jeffe. Nikam přece netlačí, i když. Možná, že jo. Ještě mám další MGUK. Ricardo stále na prvním místě. Ale vidět, že mi ten MGU... Ta bohata sně spalva moc nepomáhá. A radši dám teda ten overtake, jako mě Jeff chtěl. Má velkou rezervu v palivě. Ztráta na lídra 18,3. Nemá vůbec nikoho, koho bych mohl předjet. Ale akorát bych si, mi to mohl pomoct, aby se ubránil Niku Hülkenbergovi. Palivo na 5 kol. Hele, proč je točím asi? Dělej do půl hodiny, ať jsi po schodě. Ty vole, no jo. Jako, to je taky musím se něco moc udělat. Než kreten brez štěk, než táta. Já jsem na půl hodiny. Jasně. No jo. No a trvají Jeffe. No a předposlední kolo závodu. No stále už. Možná si už můžu jenom jediné co zlepšit svůj čas. Takže tady ta technická pasáž.
Vyskakuji s Blázenkou a poslední zatáčka. Při posledním okruhu a najížíme do posledního okruhu právě teď. Ale ještě není nic jistého. Ty jsou asi už bude za chvíli jenom to první místo Daniela Ricciarda. A teď je to jasné, Ricciardo vítězí. Zde v Maďarsku. Vettel je druhý. A Verstappen na třetím místě doplňuje Vettela Ricciarda. A já nakonec ubrání to čtvrté místo před Nikem Hülkenbergem. Že to na to vypadá. A teď jsem zajel svůj maximum na této trati. Tak. No, ale myslím si, že kdyby se neprobíjel třeba, jak bych to řekl? No, Ocon měl zase nějaké technické problémy. A... No, špuntoval to skupinku jezdců, ve které jsem byl bohužel i já. Po výjezdu z boxů nedokázal jsem využít častější sady pneumatik. Zajet pořádnější kolo. No a další trofej do Milton Keynes. A pro Ricciarda je tohleto větší spruha. Podle toho se v první třetině sezóny doslova trápil. A Sebastian mě opět stáhne v šampionátu. Pátý Nico Hülkenberg, šestý Lewis Hamilton, sedmý Carlos Sainz, osmý Kevin Magnussen, devátý Stoffel Vandoorn a desátý Charles Leclerc, mimo body Romain Grosjean, Marcus Ericsson, Valtteri Bottas, Brandon Hartley, Sergio Perez, Sergej Sirotkin, Pierre Gasly, Esteban Ocon a Lance Stroll. Jediný, který kdo nedojel, je Fernando Alonso. A myslím, že u Lewise Hamiltona je to zajímavé, protože získal 8 bodů a je to víc než za uplynulých 11 závodů. Takže Lewise Hamilton se těší z parádního bodového přídělu. A tady skutečně 8 bodů rozdílu mezi mnou a Vettelem. Verstappen se zase posunul před Pereze. Hodně se nahoru vyšplhl. Když dostal pochopitelně Daniel Ricciardo už jen 6 bodů za Nikem Hülkenbergem. Osmý Charles Leclerc. Pak dále Ocon, Grosjean, Alonso, pak už je to beze změny. Ale Hamilton se ziskem 8 bodů posunul z úplně posledního místa na místo 17. Má bodu 12, jeden bod za svým týmovým kolegou Valtterim Bottasem. Myslím, že ti hodně pomohl Mercedesu, sice, ale nikam se neposouvají, stále zůstávají na 9. místě pár konstruktérů. Red Bull a Renault se polepšili o jednu pozici. Hmm.
Ty vole, takže... Necítil jsem... Ne, nechci nikoho nasrat. It was more like Dodgems than Formula One today, wasn't it? Ne, žádná odpověď na tohle to není. No skutečně Sebastian Vettel mě opět čestně porazil v naší rivalitě. Už po druhé 32:29. Naopak. Tak. Tady už za toho obchodu. Než tady zkratem budeš ty, táta. Tak. No a je, už je tady kontrakt. Jasně, potřebujeme opět ty lepší pitstopy. A myslíš, že tohle by mi mohlo stačit? Ano! A přišlám taky pozvánkové události, že to je pořád to samý. Tak mimochodem se v tréninku už zahájil upgrade spolehlivosti na úložišti energie a už mi zbývá jenom spolehlivější kontrolní elektronika a tady skutečně je to, jak jsem říkal, celá třetí sada z Brusunová a převodovka 8% po první závodě. A i na tréninky pojedu s novou převodovkou. Myslím, že už toho moc na vývoji nemáme. A asi nechám tu balancovanou alokaci pneumatik na víkend zde do Belgie. Tak co? Uložiště energie, třetí level opotřebení. No a Mercedes si polepšil výkonnostně, ale pořád ztrácí na Williams a Toro Rosso papírově. No, ježi, já už tady kecám dlouho. Já děkuji, že jste se dívali a zatím nasledanou.